nevymlouvejte, naši raději. Jo? Takže se podíváme. Jo, to, co udělal, rozumíš, jo? Ale takže jdeme. První příklad, je to mají boku. Ještě mám boku. Takže flamenco plus 2 na druhou, 2 na třetí. 2 na třetí, 3 na třetí. 4 na 2 na čtvrtou. 2 na čtvrtou, teď jsou to. Dáme A, 4, rovná se. 1 na pátou, David bojuje. A poslední výsledek bude plus nebo níž. Takže to je asi tohleto. A 5 na 3 je 125. Jo? 5 na 3 je 125. Tak, teďka si opiš ten druhý příklad, nebo napiš A1 rovná 3, A1 rovná 3, a AM jedna, rovná se, co máme, 4 minus AM. Co? Pojďem tě. Pojďem tě. Já jsem to nedostala, já jsem nebyla na Španěla včera. Mejchala. Mejchala. A1 rovná se A5,